ráno. Je 6:15 a vy mě asi moc nevidíte. Každopádně rozhodla jsem se teda natočit další jednodenní vlog a teď jdu zrovna k autu a jedu do práce a ukážu vám i můj den v práci, tak teď už mě vůbec nevidíte. Aj Veli! Takže tak, já jdu do auta, jedu do práce, protože nestíhám, tak nebudu kecat a jdu. Ježiš, to je krásný. Tak, po 100 letech jsem našla parkovací místo. A jdu ven. Nechce se mi do té zimy. Tak jo, jsem na místě a jak už jste pochopili, tak pracuji v kavárně. Pracuji na Filozofické fakultě ve Fresh Upu, tady v Olomouci a můžete se za mnou klidně stavit, kdybyste chtěli. A já už musím to dělat, protože je 30 a musím všechno nachystat. Takže první, co jdu udělat, je, že zapíšu do počítače pečivo a potom ho vyskládám do vitrinky. Největší peklo na tom je, že já na to mám na všechno chuť. Třeba tady ten koláček. Nebo ten koblík. Ne. Tak a teď musím tohle všechno dostat sem. Já mám dneska opět šílený hlad, takže si beru rovnou tady ten chleba se šunkou, se sýrem, je tam rajče, okůrek a taková majonéza. Je to takový asi nejmenší zlo. Tady z toho všeho sladkýho a mňam. Právě dosedla do auta a jedu vyzvednout do studia Lamour svatební šaty na focení. A potom skočím ještě do DMK nebo do Tety, podle toho, co budu mít po cestě. A chci si koupit ještě barvu na vlasy. A buď to ještě dneska večer, anebo zítra u babičky ve Švýcarsku si ještě nabarvím vlasy. Protože už to mám takový jako odrostlý a škaredý. Takže vás vezmu všude sebou. A přemýšlím, jestli jsem chtěla ještě něco říct. A ještě bych chtěla, abyste mi do komentářů napsali váš názor na ty řasy, protože mně to přijde, že je to takový strašně jako, že to ani nejde vlastně poznat, že to nejsou moje řasy. Co myslíte? Napište mi. Jestli je to tak akorát, jakože hezký, anebo jestli bych si měla třeba aspoň ty konce nechat malinko prodloužit a možná trošku celý jako zhustit. Tak mi dejte vědět. Děkuju. Tak.
To je šílený to počasí, ty brďo. Mně přijde, že ráno je úplně šílený. Já jsem mrzla tady v tomhle, co mám. A to je jeden z nejteplejších kabátků nebo bund, co mám. A teď bych normálně úplně šla jenom ve svetru, prostě pohodička. Tak já stojím opět v zácpách a jedu teď ještě pro barvu a potom jedu domů už se balit konečně. A šaty už mám, takže to je super. A pokud jsem nedostala za parkování na špatném místě, takže dobrý. Úspěch. Tak, kdo jste viděli moje Instastory, tak víte, že jsem úplně hrozná na lakování nechtu. Každopádně k těm svatebním šatům na to focení prostě nechci mít tady ty hrozný nechty. Takže jsem se rozhodla, že si je zkusím namalovat a v nejhorším to prostě odlakuju a nechám je normálně tak. Každopádně vybrala jsem si tady ten lak. Je takovej jako podzimní, já jsem ho nosila hlavně v létě, ale myslím si, že se hodí i na podzim. A k těm svatebním šatům bude taky roztomilej. Takže si zkusím dát tady ten lak. A mimochodem už to natáčím podruhé, protože jsem si zkoušela ten lak a nepovedlo se mi to, takže jsem to musela udělat znovu. Takže jestli někdo po mně někdy budete chtít nalakovat nechty nebo vám to nabídnu, tak rychle utečte, protože to fakt neumíme, to strašný. Pak udělám ještě jednu vrstvu. A jestli to nepokazím, tak je to fakt hustý. Tak a teď už teda čekám jenom, že to zaschne a bude to držet. A pak si na to dám teda tady ten broskvový olejček, který je na ty záděry a na takový ty poškozený místa kolem těch nechtů. Tak snad to dělám správně. Tak ještě vám teda chci ukázat, co jsem koupila v té Tetě. A koupila jsem si teda tady tuhle barvu od Sayosu. Má to být nějaká jako fakt zesvětlující a o 9 odstínů zesvětlit. A koupila jsem si ji na schvál, protože chci teď na to focení, abych ty vlasy měla fakt jako hodně, hodně blondětý a aby byly spíš do takové jako bílé, protože mě ty vlasy vždycky jdou do strašně zažloutlé a vím, že mi na to někdo radil používat takový ten fialový šampon, každopádně na ten jsem zapomněla. Takže aspoň tady tuhle barvu a snad to bude hezký. A pak jsem si teda koupila tady ten suchý šampon od značky Batiste. Nevím, jestli to čtu správně. Tak, my jsme si teď byli vyzvednout auto do Švýcarska. Takže teď jsme jako páni. A Mara po druhé... Jo, od Marovýho šéfa jsme si byli vyzvednout auto. Krásný. A Mara po druhé v životě řídí automat a hned zítra pojede 10 hodin, takže to bude sranda. To je lehký kačet. Jasný. Tak my už jsme, nebo já, jsem zbalená, Mara ještě není. Ale byli jsme teď v Globuse si nakoupit nějaký věci ještě na cestu. A byli jsme na jídle. Sluší mi ta rtěnka? Ano, kačí. Je? Tak a protože my už jsme unavení a už se mi nějak nechce nic moc dělat, už se půjdeme jenom umýt a převlíct a
vyčistit zuby a Mara se půjde nachystat a zbalit. A to je už všechno, co budeme dneska dělat. Takže se s váma rozloučíme a další vlog začne nejspíš zítra, už na cestě do Švýcarska. Takže jo. Děkuji, že jste skoukali. Mějte se hezky. Dobrou noc. Oh, it's a long way down, but if you don't look, you don't have to know it, and I could be around to catch you fall if you're losing your grip. Can't you see that I come crawling on my knees to get to you, get to you, get to you? Can't you see that I climb mountains just to be next to you? Ba ba dee ba dee.